nominační kategorii E-voda vycházíme vstříc všem fanouškům sociálních sítí. Příspěvky snadno získávají lajky. Ty nejzajímavější jich tak mají přirozeně nejvíc. Ocenění E-voda získá ten příspěvek, který bude v těchto oblastech výjimečný. Radíme tedy všem, aby lajkovali, sdíleli a komentovali své příspěvky na Facebooku Hledy pramen vody. Je jedno, kdo dá like, nebo kdo sdílí. Určitě nesmíme zapomenout, že Facebook je až od 13 let. Zapojte všechny starší kamarády, známé, nebo třeba i rodiče. Aby to bylo snadnější při každém sdílení nebo komentáři, uveďte hashtagy Mřížka Ovak a Mřížka E-voda. Každá aktivita se počítá. Všichni budeme překvapeni, kam všude se vaše díla dostanou a kdo všechno si je přečte. A na konci čeká vás pořádná odměna.